Kateřina Mildnerová a ráda bych vám představila svou novou knihu Můj soused je čaroděj, která vyšla v nakladatelství Jota jako první moje publikace. Jedná se o literární žánr, který balancuje na hranici mezi beletrií a cestopisem. Jedná se vlastně o vyprávění afrického čarodějnictví a fenoménu lidového léčitelství v městském prostředí hlavního města Zambie Lusaky. Děj se odehrává tedy v Africe, kde jsem pobývala téměř jeden rok na svém terénním antropologickém výzkumu a vlastně ty zkušenosti, které jsem pozbírala, příběhy lidí, které jsem vyslechla, jsem nějakým způsobem zapsala do této knihy, která je strukturována formou 11 povídek, které představují tedy jednak lidové léčitele, jejich vlastně kariéru, jak se stali lidovými léčiteli, jaké jsou jejich metody léčení, diagnostiky, chorob a podobně. A druhou část knížky potom tvoří tedy příběhy těch jednotlivých pacientů, celých jejich rodin, protože vlastně nemoc jako taková v Africe není vnímána jako individuální záležitost, tak jako u nás, ale naopak jako rodinná záležitost, takže jsou to vlastně příběhy celých rodin, různých chorob, které jaksi poznamenaly jejich osudy. Jednotlivé příběhy v této knize jsou založeny na vlastně skutečných událostech. Ty události, které se staly pro nás, Evropany, mohou znít velmi neskutečně, protože se zde můžete dozvědět například o magických letadlech, které převáží čarodějnice v noci na neviditelné plantáže, kde pro ně pracují zotročené duše vlastně obětí, které v noci napadly během svého létání. Jsou tu příběhy různých rituálů věštících nebo rituálu třeba čištění domu od magických předmětů, což je třeba případ povídky doktora Mudendy. Všechny tyto příběhy tedy vyzní jaksi neskutečně pro čtenáře, nicméně já bych ráda podotkla, že ty příběhy jsou skutečné, protože ti lidé jaksi v této realitě žijí, je to jediná realita, kterou znají a vlastně víra v existenci čarodějnic, duchů, různých fantomů, kteří ovlivňují každodenní život, je natolik zakořeněná a navíc ještě historicky tedy daná, že jaksi pro ty lidi jsou to vlastně obyčejné příběhy, řekněme, obyčejných lidí, kdybychom to takto shrnuli. Na závěr bych ještě doplnila, že kniha obsahuje množství fotografií pořízených během výzkumu a je také bohatě ilustrována kresbami Ivany Směšné. Kniha je vlastně určena především pro ty, kdo se zajímají o africkou kulturu, ale také o ty, kdo se zabývají různými okultními fenomény, anebo pro takové, jako jsem já, tedy antropology, etnology, které jaksi zajímají cizí kultury, jaksi jinakost, odlišnost, bez nějakých předsudků či fantazí.